Tentokrát ne z Přívlače, protože Přívlač na státních vodách není povolena. Rozhodl jsem se jít na plavačku. Plavačka je taky krásná rybařina a já dnes mám jenom 3 hodinky času. Jsem tady na břehu rybníka u Skalky v Ostravě Porubě, kde je mnoho bílých ryb. Jsou tady cejni, jsou tady perlíni, jsou tady krásné putice, jsou tady líni a jsou tady kapři. Já mám jednoduchou montáž. Ukážu vám splávek a rozhodl jsem se si vzít průběžný anglický splávek se svítící anténkou v té horní části, abych ho viděl na větší dálku. Splávek je na průběžné karabince. Která se mi zastaví o 2 umělohmotné bročky nebo o 2 umělohmotné zarážky nahoře podle toho, jak jsem si nastavil hloubku vody. Dole mám taky 2 zarážky, které při náhozu, když hážete daleko, zamezují tomu, aby ten splávek sjížděl dolů a zamotával se mi do vlasce s nastavenými olůvky. No a samotný splávek je vyvážený 1, 2, 3 a 4 bročky, je to 4-gramový splávek. Dole pod posledním olůvkem je rychloobratlík. Úžasná věc, protože si můžu návazce vyměňovat podle potřeby. Je to asi 25-30 cm návazec, kde uprostřed jsou 2 bročky. Proč ty 2 bročky? Protože mi přesně vyvažují anténku. Cejn, kterých je tady hodně, má originální způsob sbírání nástrahy ze dna. Bročky leží tímto způsobem na dně a stejně nástraha. A když ten cejn tu nástrahu vezme a vyzvedne ty 2 bročky, tak ten splávek je vyvážen tak, že jakmile ty 2 bročky se zvednou ze dna při záběru, které vynese cejn do vodního sloupce, tak ta anténka vyjede a vidím 2 až 3 cm černého pole a čes k záseku. Úplně ideální by bylo, kdyby ten cejn vjel tak do vodního sloupce ode dna, že by zvedl i některá z těch olůvek, potom by ten splávek vjel úplně. Ideální stav je, že se až položí. Vrátíme ten můj návazec na výměný rychloobratlík. Jednoduše zavadím a přetáhnu umělohmotnou zarážku. Podle potřeby pak tento návazec vyměňuji za silnější vlastec s větším háčkem. Dneska je to háček bez protihrotu, velikost 10. Anténka vyvážená 2 bročky. Ty jsou ve vzdálenosti tak 10-15 cm od háčku s nástrahou. Vodu jsem si již změřil. Budu chytat jenom od kraje, protože tady jsou 2 metry vody. Takhle vypadá splávek, když je dobře nastavená hloubka a je přesně vyvážený. Splávek jde vidět jenom horní části, to čouhá anténka z vodní hladiny. Přesně na hranici té oranžové a černé barvy. Tahle je přesně vyvážený splávek. Když mi cejn nebo jiná ryba vezmou nástrahu a vyjedou do vodního sloupce a nazvednou ty 2 malá olůvka, tak ten spláveček vyjede nahoru, anténka vyjede nahoru a uvidím černé pole. Teď tam nemám nástrahu, tak já ten splávek přitáhnu tam, kde je menší voda, takže ty olůvka budou na dně, to znamená, nebudou zatěžovat ten splávek. A takhle přesně by měl vyjet splávek po záběru. Toto je ideální stav. Tak jdem na to. Připravím si nějaké krmení. Vzal jsem z Decathlonu od Caperlanu větší směs, která je navoněna s kořicí. A tato
směs byla velmi účinná, když jsem tu jednou byl na líny. V tom kyblíku je náročné tu směs dobře promíchat, protože dole zůstává suchá směs, nahoře už je vlhká, takže je s tím trošku práce, ale už to bude. Tak. Toto je suchá směs, úplně se sype, nedrží tvar. Přidáme ještě vody. Nejčastější chybou, kterou jsem dělal i já, že jsem směs hodně navlhčil a byla z toho taková lepivá hmota, která se pomalu rozpouští ve vodě, tak to je špatně. Důležité je, aby ta směs byla navlhčena tak, že když ji zmačknu, tak ji můžu rozemnout mezi prsty a rozpadá se. Děláme si 2-3 koule. 1, 2, 3. No, budu chytat jenom tady od kraje. 2 metry daleko. 1, 2, 3. Teď tam hodím 1 kouli. Fakt jenom blízko. 2 metry od kraje. No. Budeme chytat na červy. Sednu si tady. Hned blízko ke břehu. A budeme se bavit. Já si je dám i do kamení. Dáme tam 3 červíky a budeme pozorovat ty krásné záběry. Plavačka je pěkná disciplína. Zrovna nedávno jsem si otevřel knihu od pana Říhy 1001 rad rybáře. I když se rybařina posouvá mnohem dál, vznikají nové lákací směsi. Krmné směsi, vznikají nové nástrahy. To, jak se dělá těsto krupicové z mouky, z vajíčka, které je určitě taky účinné, ale už to skoro nikdo nepoužívá. Takže to, jak se dělá to základní těsto, pan Říha velice dobře popisuje v knižce 1001 rad rybáře. Takže to je moje nástraha a jdeme na to. Hadil jsem tam pár červů a budu se snažit ty rybičky přilákat. Protože jdu chytat je na krátkou dobu, tak si chci zachytat. A teď viděli jste, jak ten splavek vjel? Ale bohužel jsem to vyvadil. Splavek vjel o centimetr, jestli jste si všimli. A je tam typický cejný záběr. Tak pojď. Močíme ruku. Dívejte se, ten je krásný, jaký má bolák tady, ale ježiš, něco ho kouslo, koukejte, tady. Výhoda těch bezprotihrotových háčků je, že hned vyvadíte tu nástrahu. Cejn. Tak, šup do vody, utíkej. Dívejte, jaká malá rybička mi vzala, jak ti červici propadali. Ale tak malý háček nemám, aby tu nástrahu bez problémů vzala. Je to 10 háček. Já tam dám těch červíků víc a chci, aby mi to dopadlo na dno. Aby mi to vzal cejn. Lína nebo pěkná plotice, které tady jsou.
Aha, to byl kapr. Dávám větší háček. To byl kapr. Takže 10 háček vyměníme za osmičku. Ježiš, ty jsi pokousaný asi. Tak pojď. Plávek vyjel nahoru. Cení záběr. Takže ceň to tam tak podsumlával. A třecí vyrážku. Na té otevřenější vodě jsou ceni. Ti línečci byli všichni tady u toho rákosí, tak to ještě zkusíme, jestli se nějaký splete. Takže jo, línek. Rákosí berou líni. Namočíme ručku zas. Tak pojď, krasavče. Jsou kulusci jak úhoři. Nádherný. Tak už je ve vodě. Za chvilku bude zapadat sluníčko, nebo bude tma, je za 10:07. Dneska na línečka velmi úspěšná nástraha červ, masný červ, 3 až 6 na háčku, teď do toho ťuklu, že by se už rozhodlo konečně. Rákosí línci, na otevřenější vodě dál od břehu krásní cejni, chytačka během necelých 3 hodin, úplně úžasná, po dlouhé době jsem vytáhl splávek a tento teleskopický proutek 40 gramový, který jsem měl schovaný pod postelí, a na
takové bavení se chytání na splávek úplně stačí. Jo, kdyby chytl kapra, bylo by ta sranda. Krmení kaperlan z Decathlonu dneska fungovalo. Obzvláště na ty línky, skořicová příchuť. Tak už budu muset jít, bavilo mě to moc. Po dlouhé době plavačka, krásní línečci, urákosí, větší cení tady na té vzdálenější otevřené vodní ploše, do toho i perlínek. Paráda. Ale, tak na závěr přece něco zajímavého. Ty brďo, opět lín, ten je krásný. Ten je hezký. 10, 20, 30, 40 cm lín. Opět toho rákosí. Moc hezký. Úplně zdravý. Nádherný. Tak pustíme. Hop.